poděkovat vlastně taky zase vám, Scholastice, skvělý, že taková instituce funguje. A kluci mi dali trošku vodítko, jak to vlastně dneska pojmout. Tak jsem si ráno přečetl ten úvod k přednášce a první mám mluvit o notoricky známých realizacích ve veřejném prostoru a posledních dvou výstavách. Tak dobře, to mi přijde, že se toho... To je hodně otevřený to téma, to můžeš... Jasně, ale pro mě se to dělo, musím přiznat, že je to takový... Já to nedělám poprvé, tuhle to jako se prezentaci sebe sama a musím říct, že už se v tom cítím trochu nesvůj, protože se z toho stává taková rutina, jo? Že člověk dokáže prostě ty hity, které stejně všichni znají, tak já bych to dělal dneska právě trochu jinak, že ukážeme opravdu jen pár těch věcí zvenku, ke kterým je docela vždycky nějaký příběh, protože věci, které jsou ve veřejném prostoru oficiálně a není to street art, tak bývají složitý je prosadit a nějakým způsobem je tam dostat. A pak tam chlapci napsali, že mám mluvit nebo ukázat něco z těch posledních dvou výstav, co byly v zahraničí, tak to takhle uděláme. Ale to by nemělo zabrat tolik času, já bych pak byl radši, kdybyste se mě vlastně vy, pokud možná třeba nějaké věci ptali a ono to pak může získat trošku jiný, takovou jinou rotaci, než když bych já tady do vás jako hodinu a půl, i dvě, i tři, když na to přijde do vás, pumpoval nějaké svoje věci. No. Tady to je pozadí takový film, který je dostupný na internetu. Já mu říkám Undercover, má to asi 45 minut. A je to vlastně víceméně příběh rukou, který vlastně takhle to vypadá, když se ty věci dělají, když se realizujou. A já to jsem se rozhodl v poslední době ukazovat jako takový průvodní efekt na těch výstavách a zjistil jsem, že to ty lidi vlastně sledují rádi, protože vycházím z toho, že kdybych já viděl něčí výstavu, tak by mě taky zajímalo, jak to vlastně vypadá, když se ta věc vyrábí nebo když se dělá. Ale nebo jo, tyhle ty pokusy, které předcházejí vlastně tomu finále, který už je pak na veřejnosti vidět jako v tom 100% stavu, tak ten příběh vlastně těch věcí je zajímavější. Ale ještě začnu něčím jiným. Tady mám takovou krabici od vod, ale do ní nepatří, tohle taky ne. Ještě se chci rozplynout vlastně nad tímhletím zázrakem. Protože to je vlastně katalog, který byl vydán po příležitosti výstavy v tom muzeu v Bazileji minulý rok. A chci říct, že to je dotyčka pro mě vlastně až zázrak, co se vlastně podařilo, protože ten náklad těchto krabic vlastně je 1000 kusů. A já to takhle tady otevřu a nechávám to tady kolovat ty papíry. Nápad udělat tu knížku takhle, tak je Petra Babáka. Já jsem se těšil, že uděláme nějakou jako knihu, ale pořád jsem byl upjatý na to, že to bude kniha, která má vazbu, která má jako stránky, která má jako chronologii. A Petr přišel za mnou do ateliéru a viděl, že tam mám v krabici odbod nějaký kresby a tak. A netrvalo dlouho a říkal, pojď to udělat takhle, to takhle tady všude máš ty věci v krabicích a tak. Já jsem se chvíli drbal vlastně na zátulku a řekl jsem fakt, nemyslíš. Trvalo mi asi 10 minut, než mi došlo, že to je vlastně dost zajímavý nápad, který nějakým neortodoxním způsobem vlastně řeší knihu, neknihu a najednou ta idea vlastně toho, že to vazbu nemá, že to je vlastně věc, která je velmi svobodná vlastně v listování, v rozdávání a má takový jako charakter, který má, tak je strašně zajímavý, ale co je na tom nejvíc zajímavý je, že tyto věci psané fixou. Vlastně ještě řeknu, taky to je dlouhý příběh, já z toho musím dělat takový synopse, tak to gro toho je, že to vlastně nemá mít grafiku, nemá to mít grafika, no. Nemá to mít písmo, nemá to mít žádný grafický názor, jsou to vlastně nějaké moje poznámky, fotky, které jsme vlastně dělali, takže já jsem tady dopisoval fixou ty názvy a prostě jsem tam používal texty, které jsem si vytiskl na tiskárně
a Denisa tady mi pomáhala s tímto nějak celý systémy, což musím takové veřejně ještě jednou poděkovat, protože to nebylo úplně tak jednoduché, jak to vypadá. No. A to, jak se to potom zrealizovalo, je, že tohle to všechno jsou jako pravý lepenky. Já už vám to takto budu dávat to jako do pléna, abyste... Já tohle si tady nechám, to budem za chvíli probírat. Je to celý ručně dělaný, jsem se konečně vymáčkal. Ty lepenky, popisky a ty stránky k sobě slepený. Tak co ručně dělaný? Znamená to, že to je tisíckrát. Takže si nevíte, že to má 400 stran. 400x 1000 je 400 000. A teď už se dostáváme právě k tomu zázraku. Jo. Protože to není normální. Ale... to vypadá jako čus bez ateliéru, který je prostě 1000x nakopírovaný. No, to vzniklo právě za výrobné pomoci jedné resocializační dílny v Bazileji, kde pracují bývalí alkoholici a fetky. Tedy musí tam docházet vlastně půl roku, než si můžou zažádat o další práce, by prokázali, že už mají dostatek disciplíny tam být od rána od 8 do 4 hodin. A ty tam prostě stále a každou tu stránku popisovali, fixou 1000x. Jo? To se lepili a to bylo to fakt herecký výkon. Tímto znovu se děkujeme do Švýcarska, protože je to vlastně neuvěřitelné. Jak si to počítat, můžete takhle průběžně prohlížet. Ještě nutno dodat, že vlastně vůbec jako logistické nebo manipulace s tisíci trabic od vod je vůbec jednoduchá, protože ty katalogy vlastně nemůžou být skladovaný v těch krabicích, neboť by tou vahou vlastně jako skolabovaly. Takže si představte, že máte 1000 krabic od vod, to zabere asi tak půlku téhle místnosti v kubatuře. Teď zvlášť musím být ty obsahy a je to prostě příběh sám o sobě, který už se asi nikdy nezopakuje a vlastně k tomu se zase vrátíme potom možná, až se bude blavit o tom u té Bazileji, tak vlastně je tam jako nutno zmínit i vlastně jako odvahu a volno myšlenkářství vlastně té instituce udělat takovouhle knížku, protože často by se taky mohlo přijít s tím být nějakým způsobem intenzivním, pěkným nápadem, ale ten krok té realizaci už bývá často problém a často se vytáhne bílá vlajka a řekne si, my na to prostě kašlem, uděláme to normálně. Tak tohle to je nenormální a radostný. Tak a já bych asi přešel k těm veřejným realizacím. Možná, že začneme tou, která je tady poměrně vzdušnou čarou hodně blízko. A to je pomník Jan Bouchalovi a cyklistům, kteří zemřeli v pražských ulicích. Asi ho znáte, stojí to 200 metrů od sebe. Ten příběh toho vlastně je takový, že asi 6 let vůbec před tou realizací byla vypsána soutěž vlastně, který se zúčastnilo už nevím kolik, ale tuším, že to bylo kolem 10-15 umělců a tehda vlastně nějaká odborná komise, kde byl i Tomáš Pospíšil a ještě další, už si přesně nepamatuju, vybrala vlastně realizaci, kterou měl dělat David Černý. Já jsem se umístil jako druhý. Ta Davidová věc byla, musím říct, já nejsem zrovna velký jako fanoušek jeho prací novější, to říkám upřímně, tak tahle měla nějakým způsobem byla neotřelá, já vám popíšu, jak měla vypadat. Měl tam být bronzový relief vlastně ve vozovce, který kopíroval vlastně siluetu toho těla, prostě toho Honzy.
a ty auta vlastně přesto měly přijíždět jako přes retardér, jo. Tak ať si myslíme, co chceme, je to prostě řešení pomníku hodně jako neotřelý, radikální. A tehda mně to přišlo, že jo, proč ne, prostě je to vlastně zajímavá věc, která by se dala realizovat. Nicméně časem se ukázalo, že je tam vlastně s tím spousta problémů. Jednak ten bronz na vozovce v žádném případě nechtěli schválit opravák, protože by auta na tom dostávali smyky. Druhák ani rodina Honzy a pozůstalých vlastně se s tou ideou vlastně nějak nestotožnila, protože je to hodně naturalistický. A za třetí to mělo stát strašný peníze, protože udělat tak velkou bronzové vozy, tak zkrátka není levný. Takže to narazilo vlastně na tyhle tři překážky z toho původního jako v té radosti z toho nápadu. No a pak po nějakých letech vlastně se na mě hnutí automat obrátilo, že by rádi udělali vlastně ten návrh můj, který vypadal takhle. A akorát, že v té době, když já jsem to vymýšlel, tak jsem samozřejmě zohledňoval to, že jsem věděl, že na to peníze žádný moc nebudou a že se to musí vlastně udělat levně, ale v té době jsem tam ještě nepočítal s tím momentem těch rotací, které zrovna dneska, když jsem sem jel, tak vlastně fungují, musím říct, k mý radosti stále a ne nějak jako pouťově, ale pořád se ta věc má nějaký pohyb, nějakou dynamiku, že se otáčí vlastně ty světla nahoře a otáčí se i to kolo vlastně jako korouhev. Tak to jsem vlastně tam dodal v té poslední fázi té realizace. Nedovedete si asi představit, ani já jsem si nedovedl představit, co to bylo za moratorium papírování, který všechny povolení jsme vlastně museli k tomu mít, já už si to ani nepamatuju. A mě s tím naštěstí pomáhal vlastně jako hnutí automat s Terezou Ohryskovou, která to vyběhávala po těch úřadech. A musím se přiznat, že vlastně, když jsem k tomu jenom přičuchl k té administrativě, tak jsem tu situaci vyhodnotil tak, že zamlčím celé vědomě ty momenty, ty rotace, protože vlastně my jsme nemohli dostat ani povolení na to tam vůbec mít umístěný kolo. Celá ta story třeba začínala tím, že firma, která měla umístěnou reklamní tabulku vlastně v těchto místech, tak odmítla, protože měla smlouvu na to, že tam mají pověšenou cedule reklamní, tak odmítla prostě tu reklamu sundat z toho sloupu. Takže to se muselo prostě řešit zase týdny a měsíce a musel zasáhnout primátor, který tomu dal jako potom jako nějaké dobrozdání a nabídnout ty firmě, že může mít za to další 10 sloupů někde jinde. Jo? Vlastně věci, které jako si člověk ani nějak nedovede představit, že by mohly existovat, jo? Tak se zkrátka prostě dějou. Takže my jsme nedostávali povolení ani na to umístit kolo do takové výšky, protože to může prý způsobit dopravní nehodu. Pak najednou začne člověk vlastně uvažovat, ježišmajra, neděláme já něco, co by mohlo způsobovat dopravní nehody. Jo? Vlastně jste se vlastně najednou jako v rovině uvažování, já přece nechci dělat jako pomník Honzovi Bouchalovi, který by způsoboval nějakou dopravní nehodu. Ale tohle jsem celkem rychle vnitřně se vyhodnotil, protože ten řidič právě musí, jakýkoliv řidič musí být odpovědný prostě za svůj pozornost a potom by každé děvče v mení sukni mohlo být vlastně jako vynikem dopravního nehody. Ale zároveň si musím přiznat, měl jsem trochu obavu, aby se ta věc nahoře netočila příliš vlastně a skutečně tu pozornost těch řidičů jako neodváděla přílišnou, což se nakonec ukázalo, že se neděje a z toho mám radost. A ještě k těm rotačním momentům přibyl vlastně moment toho pokrytí tím plátkovým paládiem, což byla vlastně jako věc nejdražší materiálově. A to proto, aby se vlastně jako z prvku toho městského mobiliáře, což je sloup, vlastně stal jakýsi špek. Protože kdybyste to natřeli nějakou sprostou stříbrnou barvou, tak by to mělo celá jiný výraz, než to má teď. Já myslím, že z toho cítit vlastně taková jako hebkost toho nátěru a to je dosaženo vlastně zlatnickou formou, ten sloup je pokryt
prostě plátkovým paládem, když se to natře mixtionem a stejně tak jako se zlatí prostě na kostele ty báně a všechny tyhle věci, zlato, stříbro, tak stejně tak je použito to paládium, který je v podstatě dražší než stříbro, stříbro tam být nemůže, protože by vlastně časem velmi rychle zoxidovalo a zavadlo, protože jsme vlastně používali paládium. A tím se vlastně dostávám vlastně k velmi zajímavému momentu, který v současnosti je hodně pozornosti a taky je funkční, a to je financování vlastně takovýchto věcí. Palladium stálo 85 tisíc, docela dost peněz, pak s ním byla spojená nějaká práce, takže celkově ta socha stála vlastně asi 250 tisíc, spousta lidí. Byl jsem dokonce osočován za to, že si jako vydělávám prostě na pomníku mrtvým cyklistům. Těžko se to vysvětluje, tu práci tam je opravdu hodně, než to pokryjete tím plátkovým paládem. A to kolo například, aby vlastně vydrželo, tak vlastně všechny prvky, řídítka, gumové, šlapky a tak dále, musely být odlitý, zaformovaný, kolo předtím dokonale připravený a tak, takže vlastně opravdu přiznávám, že jsem z toho neměl ani korunu, protože vlastně jenom zaplacení, jenom ty brigádníci. A stále si myslím, že mít jako vlastně pomník ve městě, který stojí 250 tisíc korun, jako není něco, co by bylo nějak jako nemorální nebo nevkusně, neeticky drahý. A bylo to financování vlastně takzvaným crowdfundingem, že hnutí Automat vlastně vyhlásilo veřejnou sbírku, která vlastně tu věc zafinancovala. Nikdo z nás netušil, jak rychlým způsobem se vlastně na ten účet toho automatu ty peníze vybrali. To bylo asi týden nebo 10 dní, jestli si dobře pamatuju. Takže já jsem z toho měl vlastně velký překvapení a velkou radost, že ta komunita lidí kolem vlastně pražské cyklistiky je natolik silná a vlastně sešlo se tam strašná spousta lidí, kteří tam dávali po stovce, po pětistovce. Samozřejmě byli tací, kteří dávali víc, takže je to zkrátka velmi pozitivní příklad, že se ty věci dají vlastně činit ze spod. Jo? To myslím principiálně, že bohužel prostě žijem v situaci, kdy to město takhle samo nefunguje, že by jako se městská část Prahy 7 rozhodla, že udělá pomník Bouchalovi, nebo sebevrahu, nebo budou mít mluvit zápětí, ty věci se dějou ze spod. Jo. A když člověk jako chce a bojuje a nevzdá to, tak to prostě jako tak to dokáže. Ještě se třeba podařilo sehnat, ten sloup se totiž vyměňoval za ten stávající, tak se tam dal úplně vlastně celý novej, tady jsou vlastně jako uhlíkový jako převody vlastně, aby to svítilo, když se to točí a tak dále. Není to vlastně úplně tak jako easy punky věc, jak to na první pohled vypadá. Ten sloup nám dala třeba firma zadarmo v uhlířských Janovicích, takže pořád se dá ještě jako najít, natrefit na vlastně lidi, kteří mají nějaký přesah, mají dobrý srdce a dobrou duši. K tomu pojetí můžu jenom říct, že je to velmi polopatický, tam je podle mě jednoduché pochopení, já jsem se vlastně o to snažil, aby se kolem ty věci nemuselo nějak jako složitě chodit, je to prostě zkrátka vertikála, cesta do nebe. Ten sloup byl vlastně svědkem té nehody, stál tam vlastně úplně na stejném místě. Honzu Bouchala jsem znal osobně, ne nějak dlouho a důvěrně, ale strávili jsme spolu jeden večer v nonstopu a skoro po městě asi 14 dní před tou tragickou nehodou. No, je to skutečně jako výjimečný člověk a velmi zanícený cyklista. Je to vlastně zvláštní prostě hra osudu, že je zrovna on, který propagoval cyklistiku a zrovna on, který nosil, vozil helmu, tak se na cestě z práce tady prostě s po nábřeží zahynul to takhle tragicky. A chtěli jsme tu symboliku přenést nejenom vlastně, že to je pomník Honzi, ale má to být pomník vlastně všem cyklistům, kteří zahynuli v pražských ulicích. Teď přichází ještě jeden zajímavý moment, který jsem se vlastně až ex post dozvěděl.
že byla tam velká vlna kritiky, jo, pozor na to, jo, v tomhle městě je taky spousta lidí, kteří hnutí automat považují za teroristy a kteří prostě nesnáší cyklisty v ulicích Prahy a tak dále, to byste se divili, jaká debata kolem toho může být. A tam třeba vypíchli to, že kolik vlastně těch cyklistů, kteří zahynuli v Praze, je, jo, a tak ty statistiky jsou opravdu vlastně jako nízký, že to může být třeba jeden, dva, tři za rok, ale statistika vlastně bere toho mrtvého cyklistu za zesnulýho na té nehodě pouze, když zahyne do 24 hodin, nebo na místě, myslím, že to je na místě té nehody a fakt je to myslím do 24 hodin, jo. A když vlastně nezahyne v tom limitu, tak není počítá jako oběť vlastně té nehody v těch statistikách, jo. To jsou všechno takový zvláštní potom vlastně průvodní jevy těchto věcí. Chcete se mě konkrétně na kolem tohoto pomníku něco zeptat? Dobře. Tak já přijdu na další takovou shodou okolností funerální tematiku. Co to říkal na večerní? No, to už bylo realizované v době, kdy my jsme přestali být přátelé. Takže myslím, že tam něco remcel, jako že to je zase nějaký konkurs, který vyhrál a zase tu sochu nedělá. To jsem jako někde zaslechl někde. Memento mori, jasně. Je to trochu paradox i pro mě, jak jsem říkal, že to je vlastně to druhá vlastně funerální skulptura, skoro okolností jediný dvě, které jsou vlastně moje dvě realizace ve veřejném prostoru venku a obě jsou vlastně svým způsobem pomníky nebo památníky. Tato záležitost vlastně nikdy nebyla z mojí strany pojmenována jako pomník nebo památník. Já jsem vždycky od začátku o tom mluvil jako o mementu mori. Ta socha se jako oficiálně a pro mě jmenuje z vlastního rozhodnutí, memento mori z vlastního rozhodnutí. Teď už se tomu neřekne jinak než památník nebo pomník sebevrahu. Logicky, ne že bych byl jako proti tomu, ale znovu říkám, nikdy jsem nedělal pomník nebo památník sebevrahu, já jsem zkrátka chtěl udělat sochu, která nějakým způsobem se vyjádří k tomu, co se v tom daném místě od začátku historie toho mostu muselského vlastně dělo. A celý to vlastně začalo tak, že ten most dobře znám a chodil jsem tam na střední školu na jednom břehu toho údolí a často jsem po něm v té době chodíval a od začátku to vždycky mělo velmi jako zvláštní atmosféru nahoře i dole. Když jste pod tím mostem, tak vlastně přímo pod tím mostem je taková zvláštní zóna, neutěšená, tam v té části vlastně směrem k Vltavě, tak tam proběhla jakási revitalizace, k tomu oni říkali v minulých letech, ale přímo pod tím mostem je to takový výkaliště pro psy, neroste tam tráva prostě a vždycky jsem tam měl takový jako trošku sklíčený vlastně pocity, vědouc ještě, co se vlastně na těch místech dělo. Ten most je stejně starý jako já, roku 73. Krásný, mám ho rád. Takový korbisier, dalo by se říct. A funkční ještě k něčemu. No a zkrátka jednoho dne jsem pojal ideou, že by bylo dobrý se vlastně vyjádřit k této temné historii a udělat tam na to nějakou upomínku. Pak trvalo docela dlouho, protože když si to dáte před sebe jako téma, tak se s tím nezachází úplně lehce. Je to prostě zkrátka těžká látka. Ten výsledek by neměl být vlastně patetický, tak jsem chvíli vyčkával a bylo to zrovna v období, kdy jsem nějakým způsobem zpracovával ty lampy, to možná ty moje věci zná jiný, tak ví, že toho bylo víc, těch soch, který pracují vlastně s lampou,
určitě myslím, že jednu tady ukážu z Holandska, jako jednu realizaci, která je taky lampová. Jednoho dne mi došlo, že já to vlastně už mám nakreslené, že vlastně to světlo prostě z těch ulic stačí jako vlastně poslat nahoru a udělat vlastně možná jedinou lampu na světě, která nesvítí dolů, neosvěcuje vlastně prostor pod sebou, ale svítí nahoru jakýmsi zepětí. A dobrá, takže jsem začal nějakým způsobem kontaktovat někoho na městské části, jestli tam někdo nezná. A teda vlastně s tím velmi, jak řekl, bezpříkladně pomohl Ivo Slavík, což je osoba velmi rozporuplná, s některýma jeho vlastně názorama, tak jako nemůžu souhlasit, ale byl to svým způsobem, dalo by se říct, lobista, který znal dobře prostředí na Praze 2 a podařilo se mu vlastně nějakým způsobem tu věc dostat do té fáze, kdy oni na to přitakali, k mému vlastnímu překvapení. Mám pocit, že kdybych tam přišel já s kluboučkem, zaťukal na dveře, že mám tady jako ideu udělat jako sochu, prostě, která bude připomínat jako neblahou historii Muselský údolí, tak asi když bych zabou dveře, tak by byl rychle jako hotový vlastně s tou ideou. Takže je to vždycky trošku šikovnost a politikum to nějak vysadit a teda to podpořila starostka Černochová, dostalo to vlastně zelenou, ale samozřejmě, že to nebylo tak jako úplně jednoduchý. A jak je vidět zde, tak vlastně provázely to jako protesty. Tady zrovna Teodora Zdeněk Lochman z Prahy, mimo jiné zastupitel za TOP 09, dost aktivně vlastně celou dobu bojoval proti tomu. V konce napsali nějakou filozofickou stať, která odrážela prostě pro mě dosti regresivní, bylo by se říct katolický bigotní názory, protože ještě před 100 lety vlastně sebevrazy nesměly být pohřbívány na hřbitově, protože to bylo jakoby nějaký selhání, nějaký prohřešek něčí. A je vidět, že doteďka vlastně někteří lidé stále takhle jako uvažovali. Byl teda i dost jako militantní a bojoval proti tomu. Naštěstí se mu to nepodařilo vlastně vyhrát, co se tam stojí. Ale si ještě vzpomínám, že třeba 3 týdny před vernisáží mi napsalo místo starosta, co bude na pamětní desce. A já jsem říkal, tam žádná pamětní deska nebude, jo. To tam bude jenom taková cedulka. Takhle jsem si ji přesně představoval. Ale původně jsem tam neměl napsáno ani to memento mori, ale mělo tam být napsáno, věnováno těm, kteří si v těchto místech vzali život. Dokonce jsem teda požádal přítele Petra Borkovce, aby mi pomohl s formulací, takhle jednoduchou formulací, já jsem normálně nemohl přijít na to, co tam má být napsaný. Já jsem byl tak vlastně hluboko v tom problému a neměl jsem odstup a on mi poslal jenom tuhle jednoduchou větu, tady to teda máme anglicky, ale mi to poslal česky. Já jsem říkal, no jasně, to je ono. No a když jsem to napsal panu místo starostovi zpátky, co tam bylo, když jsem o tom odpověděl, tak on řekl, že v žádném případě. Že to je adorace sebevraždy jako takový a že na to městská část nikdy nepřistoupí. Tak já už se musíme sejít, tak jsme se sešli, tam seděli další 3 paní a pan místo starosta. Paní říká, no tak nevím, tam něco vymyslíme, to už se zamyslí. Já si říkám, ne. Hlavně nic nevymyšlejte. Jestli se tady někdo zamyslí, tak jsem to já. Jsme se rozešli, já jsem měl týden na to, s něčím přijít. Já jsem nemohl za Boha přijít, změnit prostě tuhletu jednoduchou větu, věnováno těm, kteří si v těchto místech vzali život. Mě nic lepšího prostě nenapadlo. Jediný, co jsem udělal, že jsem tomu dodal to memento mori. Šel jsem za starostou, říkal jsem, podívejte, já vůbec nevím, co jeho tam psát. Jo, a mezi tím on mi vlastně napsal svoji verzi, kterou on teda vymyslel. A ta byla věnováno nám i těm, kteří si v těchto místech zbytečně vzali život. To byl jeho návrh, který drasticky vlastně měnil
vůbec jako účel té sochy, jo? To, co on tam dodal vlastně jenom dvě slova, který, nebo tři, ne? Který změnili naprosto význam ty věci zbytečně na i tě. To jsou právě ti lidi za plotem hřbitova, vlastně, když to zjednoduší. Aby vlastně to bylo v koše a v pořádku, tak jak oni si to představovali. Tak na to jsem v žádném případě bych nepřistoupil, protože tyhle dvě slovíčka vám vlastně úplně změní to, co jste celou dobu tam chtěli vyjádřit. Naštěstí nějakým způsobem jeho uchlácholilo to, že se tam použilo vlastně tohleto sousloví memento mori, pomně na svoji konečnost, pomně na svoji smrt, byl vzdělaný. Věděl, že vlastně je to de facto jako termín umění, který prostě tady vydáme od gotiky, od baroka, který vlastně nějakým způsobem poukazuje tak na naší konečnost. No tak dobře, po pořádku, tohle mi stačí a bylo to vlastně odklepný, já jsem si strašně oblíz, protože už to vypadalo, že se zasekneme vlastně na to, jak se na to kdo dívá. Ta věc tam je, já jsem za to hrozně rád, bohužel nesvítí přes den. To se mi v té době nepodařilo prosadit, protože... Takhle to jako vypadá na těch fotách. Svítí to, když se rozsvěcují lampy veřejného osvětlení, neboť ta skulptura je připojena k nejbližší lampě veřejného osvětlení. V té době to připojené místo prostě někde tam akorát 300 metrů dál, kde jsem musel kopat 300 metrů kabel, bylo to vyčísleno asi na 200 000, 250 000. Městská část ani náhodou, jako to je mimo náš rozpočet. Ty dokonce se mě ptali na jedné zkusce, pane Gintera, kdo zaplatí to svícení té výbojky. Se mě tam normálně zeptala jenom nějaká paní, jsem se nebyl nechápal, věděl. Ptal jsem se, jestli si myslí, že to zatíží rozpočet Prahy 2, ta jedna žárovka natolik, že ta věc nebude realizovatelná. Ono říkala, no, já se jenom ptám. Já jsem mi říkal, jestli to je takový problém pro Prahu 2, tak já to klidně předplatím do roku 2150, protože v korunách to stojí přepočtu asi 15 korun na den, když to hodně přeženu. No, a ten kabel se prostě tehdy nepodařilo udělat, a já nějak nedokážu teď ty věci zmachinovat. Na tuhle sochu bylo 35 razítek. Znova, nepředstavitelné. To vypadá jenom, že se tam sedí sloup a jo, tam musíte žádat o povolení, jste v ochranné zóně metra například. Jo. Metro jezdí 40 metrů nad vámi a jste v ochranné zóně metra, takže od dopravních podniků potřebujete 3 razítka nějakým bezpečáku, kdy to neohrožuje metro. Potřebujete razítka od T-Mobile, od O2, od Vodafone, to je prostě nová nějaký kabely, jo. Prostě nepředstavitelné. Do toho vám ještě jako paní na úřadě říká, že to není socha, že? Je další zajímavý moment, jako pomník sebevrahu přece je bronzový, že? Tohle je nějaká ohnutá trubka. Takže to je pro mě zajímavý moment, že ohnutá trubka právě může být socha. A já věřím, že může. A zase se dostávám jako k tématu vlastně jako financování a vlastně prostředků kolem soch, jo, že nemusí prostě pomník stát 3 miliony nebo 5. Může stát 25 tisíc, tohle to stálo celý 25 tisíc. Městská část na to nedala ani korunu. To jsou jenom takové jako věci pod čarou, jo, to není třeba zdůrazňovat, ale když jsme tady takhle jako mezi sebou na férovku, tak si myslím, že si ty věci je důležité se o nich bavit, jak to teda je, jako kdo to dělá, kdo je proti tomu. Kde se na to vzali peníze, no, tak se udělá socha pomník za 20 tisíc a to jsem měl taky jako principiální radost, jo, že se podařilo něco udělat vlastně takhle easy. Ale svým způsobem, nechci to nějak dramatizovat, ale i takhle jednoduchá věc vlastně stojí hodně úsilí, je to vlastně léta boje, jo, to 2 roky vlastně od té skici, než se to tam dostalo, tak to bude 2 roky nějakého permanentního úsilí. Nezapomněl jsem na jo, statistiky jsou hrozně zajímavé. Ty počty vlastně těch
všechny pokusy byly úspěšný. Statistiky se vedou od 91. roku, než se to tady nějak po revoluci srovnalo. Most je tady od roku 73, 43 let. Takže původně jsem tam chtěl vlastně napsat i memoriam 320 třeba. Začal jsem zjišťovat 320 lidem, kteří zde zahynuli. Zjistil jsem velmi záhy, že nikdo to přesné číslo neví. Ví se jenom přesné číslo od roku 91-92, kdy jich je asi 150. Na základě toho se to doprůměrovalo vlastně odhadem k tomu roku 73, těch lidí bylo kolem 300, 250 až 300 lidí, ale nikdo to neví, protože ty záteře, tady je území Prahy 2, tady je území Prahy 4 za Botyčem, tam byly dvě policejní oddělení a vlastně za minulém režimu se oni snažili spíš ty věci vlastně ututlávat, takže přede mnou už jsem zjistil, se o to snažilo x vlastně novinářů nějakých, ale nikdo není schopen zjistit to číslo. To se nás zajímá. Těch pokusů bývalo kolem 180 ročně, vlastně, takže to máte jako vlastně dva lidi denně. Každý. A 80% vlastně těch uskutečněných bylo mimo pražské, to znamená, že vlastně si tam člověk dojížděl jako za jakousi jistotou vlastně tohoto úkolu. Proto to získalo vlastně přes dívku nechválnou Most se do vrahu vlastně. Hodně jako v angličtině a američaně, když se mluví o Praze, nebo když čtete nějaký průvodce, tak je to prostě suicide bridge a ne muselský. A ten důvod, že jsem se do toho vůbec pustil, byl to, že oni postupně zdokonalovali zábrany. Takže vlastně v roce 2008-2009 už se tam objevily ty zábrany, byly vyšší, až na konci vlastně jako plech, který nepřelezete, prostě zkoušeli to jako největší nějaký boulder, machři tady, prostě nikdo nepřeleze, že se za ten plech nemá jak chytit. Zdokonal se kamerový systém, protože můžete přijít prostě šel s nějakým hákem a prolezem, to je pravda, nebo s žebříkem, ale okamžitě vás vlastně ty kamery identifikují, takže pokud je mi známo, vlastně od toho roku 2008 se to nikomu nepodařilo, tudíž ta socha tam vlastně měla nějaký jako oprávnění vlastně být jako uzavření té historie. Přesouvají se samozřejmě ty pokusy jinam, to je jasný, ale pro tohle místo by to snad mohlo být naposled. Není to pomník, není to památník, není to adorace sebevraždy, je to jenom upozornění, co se tam dělo. Jaký dotazy k tomu? Asi se nikdo ví, ne, já se zeptám, jestli to třeba Praha jako vzala ještě po celé křídlo, že třeba bude vyměňovat nějaké výbojky a pochat to, jo. Že se o to bude trošku starat, nebo to je jako úplně na vás? Dobrý dotaz, no. Tady jsem jel jednou kolem a zjistil jsem, že to tam nesvítí, tak jsem volal. Hned jsem to napráskal, naprášil jsem to, nic. U toho Honzy Bouchala, vím, že se to řešilo, já jsem v tomhle trošku takovej, že jakmile tam věc tam je, tak už mě to přestává trochu jakoby zajímat, čí to je, ale je to právně hrozně důležitý a zajímavý. Ten pomník se vybrám teda, jmenuji to. Jsem daroval, teda to je smlouva, já jsem to jako daroval Praze 2, takže to je jako patří Praze 2. A to je papír a tady to vlastně taky. A jelikož pražský pomníky spravuje galerie hlavně města Prahy, tak nevím, jak to přesně dopadlo, ale je to prostě města a spravuje to vlastně DHMP. Ale žárovku mění autodu. Promazávat to ložiska v tom by mělo zase DHMP. Asi to budu dělat já. Jo, ještě teda. Když už to tady mám, tak ukážu tu lampu holandskou, která teda předcházela tady tomu, je to z toho lampového období. Svým způsobem je to trošku postižení, protože když se podívám na jakýkoliv kandelátor, tak už bych byl hned z toho
klátil a něco s tím dělá, tak si to vlastně v poslední době už trošku zakazuju. Ale tohle je z doby, kdy jsem si to ještě nezakazoval, já jsem byl pozvaný do města Tilburg, abych tam udělal nějakou sochu. Ta socha vypadá takhle. Jmenuje se to Zázrak. A tohle je František z Assisi. Za Františkem z Assisi je hřbitov, tady je autobusová zastávka a mně se zkrátka líbilo zase, no zase je tam hřbitov, to mi dochází až teď, no ale líbil se mi ten střed těch světů, jo, tady toho propálního, toho čekání na ten autobus a zatím je ten hřbitov. A ta lampa tam, nebo takhle, ten Frante tam stál, ta lampa tam nestála, ta se tam jako dodala. Celý to mělo neuvěřitelně hladký průběh, řekl bych v holandském stylu, na rozdíl tady od těch neuvěřitelných peripetí a bojů, o všechno, tak tam všichni pořád strašně veselí, všem se to líbilo, nic nebyl problém a člověk z toho byl až vlastně zaražený, jak je to možný. Ještě k tomu dodám, že ta věc tam měla být dočasně. Když jsme se domluvili na jak dlouho s těmi organizátorama, tak já jsem vzal tu výbojku od Philipsu a na té krabici je napsáno, že ta lampa vydrží přibližně 500 dní svícení, tak jsme se dohodli, že to tam bude na 500 dnů. No a teď bych řekl, že tu žárovku měnili už nevím, tak pětkrát, prostě je příjemný, že to město se dohodlo vlastně, že se jim ta socha natolik líbí, že tam vlastně chtějí na furt, takže zdá se, že to v Tilburgu dál budou měnit prostě žádný výbojky. No. Tak. A já teda, jestli vám to nevadí, tak bych vám ukázal nějaké fotky z těch posledních výstav. Začneme tou bazilickou. Teď to bude trošku chaotický, já teďka nemám ty fotky nějak zpracovaný, ani jsem si to na vás nějak nepřipravil k nějaký posloupnosti. Krom toho katalogu, který tu proudí, tak co k tomu říct? Já vím co, já musím začít tady. Tady. Nějak se mi osvědčilo, když jsem měl tady výstavu v té městské knihovně, nevím, jestli jste někdo viděl, tak nějak se osvědčilo, že vlastně krom těch věcí, jako takových, těch skulptur, je dobrý ještě nějakým způsobem převrátit tu atmosféru v té instituci, neboť se tam vytvoří nějaký odér vnímání vůbec celkovýho a to. Z toho jsem měl teda radost, ty městské knihovny, kde to vlastně všechno bylo jako zakázané, to je příběh sám o sobě, obchod nejde udělat, tohle nejde, no to nejde, prostě bych se zbláznil, no my jsme to nějak všechno udělali a nakonec si to povedlo tady. Ta spolupráce s tou institucí je úplně jako jiná, oni se ptají, tak co, vymyslíš něco? A já jsem vymýšlel, dokonce jsem přišel, jeden z nápadů byl, že vlastně to Tingeli muzeum v Bazileji má jeho administrativa sídlí mimo ten dům, takový ultra romantický vile. A ten jeden z nápadů, kde jsem mu říkal, tak pojďme jako vystěhujeme vlastně ty ofisy, a ty lidi budou pracovat v prostřed té výstavy a proto vymyslím nějaký prostředí a myslel jsem si, že mě s tím pošlo do háje. Oni po dvou měsících sami vlastně už jako vymýšleli tu logistiku, jak to udělat. Si 15 lidí z kanceláří přestěhovat do výstavy. Byl jsem to já, kdo podříkal stov, jako tohle je zajímavý, ale je to trochu crazy, to šílenství. Já nechci, aby ty lidi byly obětí vlastně mých nějakých ideí. Já je nedokážu sociálně jako opečovat, podobně jako třeba Kateřina Šedá, jo? Prostě na to nemám tolik jako prostě energie a empatie, jak se tím pak zabývat jako sociálně. A došlo mi, že to je moc.
ale nějaké věci tam jako zůstaly. Tohle je právě pohled toho zákoutí. Takže nakonec, když jste šli do muzea, tak to vypadalo tak, že na dveřích, já to bohužel nemám vypocený, na dveřích bylo napsáno Geschlossen, jo, zavřeno. Takže to už byl asi jako první takový druh jako znejistění, že sakra, není pondělí, sobota, že jo, muzeum zavřený. A ty lidi vlastně se tak trošku motali kolem, než jim došlo, že mají použít vlastně emergency exit vlastně do toho muzea, tak už vlastně ten zážitek toho, že jdete jinudy, než bývá zvykem. Samotný ten řídě toho muzea, když jsme to obcházeli a našli jsme ten vchod, tak říká, tady jsem nikdy nebyl. Tak to je dobrý znamení, že když ani ředitel muzea v životě nešel tímhle vchodem. Ještě jsem chtěl to tam segregovat úplně ostře na vstup muži, ženy, jo, prostě celá bezdůvodně, aby ta švýcarská pohoda vlastně byla narušená, jo. Švýcarsko je země, kde na první pohled vlastně všechno perfektně funguje, zařezává, je to pintlich, jo, ale jak byla tam vypočítá jenom trošku z toho jako receptisu na ten jejich ráj, tak se dostáváte velmi rychle do problému, což se nám tam párkrát stalo velmi rychle. Tak to byl ten důvod, vlastně, proč jim to znepříjemňovat, vlastně, protože oni se vás pak taky neptají, jako, jo, prostě proč, prostě muži, ženy. To, bohužel ten druhý vchod se nedal použít nějaký technický důvod, tak byl jeden. Ale když jste vlezli tím vchodem vlastně bočním do muzea, tak jste vlastně přišli do takového frcu. Tím se to trošičku zopakovalo z té městské knihovny, už to nebyla vietnamská večerka, ale byl to normální takovýhle připitomělej total Ausverkauf shop na podprsenky, kabelky, trička. V Praze jsme měli jako vlastně hodně úsilí tady imitovat tu vietnamskou večerku, protože já jsem původně chtěl naopak tady s těma Vietnamcema spolupracovat, ale tady se brzy ukázalo, že to prostě to je úplně mimo jako jejich vesmír. Prostě dohadovat se na nějaký výstavě s majitelem vietnamské večerky, byť mluví česky, je samozřejmě blbo. To jsme tady vyhodnotili rychle, že my si to rychle umíme skopírovat, aby to tak vypadalo. Tady naopak jsme narazili na prvního majitele obchodu, který celý, já jsem na to ani nešel, prostě celý to takhle vybavil sám. Ještě za mnou chodil a ptal se mě, OK? A já jsem říkal, yes, OK. A on se ptal, more, you want more? A yes, more, more. Na tohle jsme vůbec nešáhli a nebylo třeba. Prostě tam opravdu vytvořil repliku toho svého obchodu v Bazileji na takové hlavní třídě do slova, do písmen, úplně stejnou, vybavil to, přivez prodavačky a to bylo. Předpokládám, že vaše oko je namířeno na tenhle nápis. To bylo vlastně, abych to vysvětlil, strašně důležitá, právě zase důležitý moment. Když mi dochází jako svým způsobem podobný, jako je to v Tilburgu, s tou lampou, jo, něco profálního na jedné straně, něco ze záhrobí, něco temného na straně druhé. Tak ta chodba, kterou jsem vlastně přicházel do té velké prostory, tak hraničila vlastně s permanentní instalací, která tam je od Jana Tingeliho, která se takhle jmenuje, Mengele Totentanz. To je vlastně jeho poslední práce, kterou dělal už, když byl vlastně po mrtvici. A šli na ní vlastně různý chmury někde v sousedově chalupě udeřil blesk a ta chalupa schořila a on z toho starého dříví udělal takový ty jeho vrzavý hejblátka, nazval to Mengele Totentanz, takže tady se jenom stalo to, že se to podobným stylem vlastně nazvalo a ta jeho instalace byla vlastně v této obchodě, ale za tou plentou, což vytvářelo, bych řekl, docela zajímavý kontrast. No, teď to takhle jako, jo, to tam stále jde. Jo, a když jste tam ještě tam takhle pokycávali ty mluviči a už se něco dělalo, už člověk měl pocit, aha, tady je to nějaký divný, tak jsem tu asi správně. Ale spousta lidí odcházelo podobně jak městský knihovně s tím, že
muzeu je nějaký obchod, to je nějaký divný, tak se vrace. Teď ten chaos se tam podařilo znovu nějak vytvořit. Takhle byl nainstalovaný mluvící havrán, že koukal ze zdi. Celek vypadal, to je to prostě složitý popsat, že ono to má ještě sklepení a tam byly další věci. Ještě dodám, co je na té fotce pěkně vidět. Tady to jsou takové stěny od toho architekta Mária Bolta, architekty budovy, tak jsou sjížděcí stěny, které tady to je vidět. Který jsme schopni zajet a vyjet. A to je 20 metrů dlouhý a 5 metrů široký. A zase, otázka na muzeum. Hned první, co vás napadne. Bylo by možné, že by ty stěny během výstavy jezdily? No a oni teď se zase drbali trošku Švýcaři, že jo, na hlavě. A neřekli ne, ale tak prostě uvidíme zase za dva měsíce, že to jako vyzkoumá. No a podařilo se to. Jo. Oni zase ukázka toho, že když se chce, všechno jde. Samozřejmě, že oni neměli povolení a papíry, aby se těma stěnama manipulovalo během toho, když je tam veřejnost. Ta jedna stěna tuším vážila 5 tun, to je prostě těžká věc. S tou se nemá jezdit bota, to vymyslel, že se tím ten prostor krájí jenom během toho, když se mění ty výstavy. Jo. No a oni ale se toho nebáli, nikoho se neptali, žádný pojišťovny a vymysleli vlastně společně takovou mini performance, že vlastně ty kustodi měli takový zařízení na kolečkách, natáhli na to provazy kolem toho, jo, a vždycky zabezpečili, u toho nikdo nestál a vlastně jednou za hodinu se ten prostor nakrájel, těch stěn sjíždících je tam celkem 5, jezdili 4, a nakrájel ten prostor do úplně jiných konstelací, takže když jste třeba mezi tím byli na výstavě ve sklepě nebo opatrovej, tak jste se vrátili a byl to celkem zážitek, protože ten prostor vypadal úplně jinak. To byl takový doplněk k tomu. Takhle tam byl nainstalovaný ten chart, neboli bad news, to je taková zvuková instalace, fotka nemůže tlumočit, co to je. Tady to je masa těch katalogů. Tohle jsou kresby, které taky dělám, ačkoliv to lidi moc neznají. Další protagonista v obchodě. Tohle to se jmenuje Démon růstu. Taková větší socha, tohle to je během instalace. Já moc nechci někdy ukazovat rodinný fotky na veřejnosti, myslím, že to je nepatřičný úplně, ale tady se mi hrozně líbilo ten střed těch měřit, tak jo, to jsou naše holky, že tam má tu vzadu je prostě 7 metrů vysoká socha, úplně malá, tady ty mluviči, tak ten střed měřítek na téhle soše je pěkný. Jo, a venku pobíhali jeleni, takhle vlastně vypadá to muzeum a další lampovka, která se jmenuje Lenisi a Svič. A to se váže celkem vtipná historka, že hned první den, když se otevřela výstava, tak švýcarští občané neváhali a volali okamžitě na policii a na městskou část, že někdo porazil lampu před muzeem. A ona svítí. Zázrak. Nevím, které děti sledují, jestli tam není moucha v kýblu. Tady zase záběr do obchodu. Jo, a venku stojí public jukebox. To je vlastně velmi důležitý element. Tak těžko popisuje, jo, celá ta událost, takže venku je ten jukebox a tam vlastně máte 100, na výběr ze 100 tracků. Je to projekt, na kterém jsem pracoval poslední 2 až 3 roky. Nejsou to moje oblíbené písničky, jak si mnozí myslím, ale docela pečlivě vybíraný playlist.
Je tam ještě vlastně taková kulišárna, že sice máte název, tučnýma písmenama, ale to je moje vlastně jako interpretace toho, co se rozezní. Takže ono to jako mate, jo? Když je tam napsáno třeba Let's Talk About Sex, tak neuslyšíte ten nějaký hit prostě, ale je pod tím drobným písmem napsáno to, jak se to říkáme, jako vždycky, dělají husy, chrochtání prasat a hýkání hus. Takže když si vyberete tuhle písničku, tak uslyšíte chrochtat prasata. Je tam spousta věcí, je tam mluvené slovo, jsou tam zvuky nahrávajících se dát, jsou tam zpomalený barokní lamenta, jsou tam zrychlený Rolling Stones, I Can't Get No Satisfaction. Jo, prostě to pemzum toho výběru je poměrně široký, takže když si před to postavíte a chcete si vybrat, tak chvilku znejistíte, protože vlastně moc nevíte co. A často jste vlastně překvapení, co se z toho rozeznívá. A nebo zvuk je vlastně mocný čaroděj a dokáže to prostředí vlastně opravdu strhnout na svou stranu podle své atmosféry, tak to je vlastně účel tohohle, jako tohohle objektu jako na veřejném prostoru, že ten člověk se stává vlastně iniciátorem, spouštěčem, tím svým rozhodnutím, co vybere za ten zvuk, tak dost ovlivňuje, co se příští dvou až pěti minutách vlastně kolem toho objektu děje a to stalo před tím muzeem a vlastně mu nám vytvářelo nějakou atmosféru. Tohle jsou ty stromy chodící, oni se tak jako třepou. Fotka zkrátka nedokáže často reprezentovat ty kinetické objekty, tak oni, v nich jsou umístěni excentrické motory a oni se tak jako chvějou a chodějí. Tady třeba rád poukážu i na to, že někdy si věci třeba nepovedou a vypadnou blbě, tenhle ten velký jsem to přehnal. Neměl jsem šanci ho moc vyzkoušet v Praze, protože on je vysoký asi 4,5 metru. Plus velký. A prostě upad, no. Tady jsem mě zlomila tato už povolená nožka a jednoho dne během výstavy se skládil a spadl a rozbil se na kusy. Tak to se prostě zkrátka někdy děje a on to tak je. Jo, OK. Démon růstu, ty koule jsem nepočítal, ale je tam docela dost. Trošku se to vlastně zvrtlo, když jsme to začali dělat, tak to mělo být nějak poměrně menší a pak se to stala taková vlastně až závislost, prostě přidání dalších a dalších míčů, až se z toho stal tenhle organismus. Můžu se to tady dlouho potřebovat? Jo, dlouho. Ale to nějak nemám spočítaný, ale myslím, že jsme to dělali asi, no vlastně jenom půl roku. A teď nevím, nebo rok, já už teďka vlastně nevím, ale v zimě se na tom nepracovalo, ono to bylo jako venku, podřené. A nesmím zapomenout dodat, že to nedělám sám, jo? Že to bych to dělal asi do teďka, ale já jsem měl prostě různý pomocníky a s nimi jsme tam prostě na tom trávili čas a vrtali jsme vrtačku do tenisáku a do fotbalových míčů a pouštěli jsme míče ty gymnastický nějakou pěnou, že a tak dále, tak jo, půl roku nebo rok. Je to na díly, když se to naloží do auta, tak je to celý kamion. A musíte ještě zeptat, kde bude ten materiál? Vidím, že váš tohle speciální kamion. No, jo, jasně, no, musí se to schánět, protože začalo to nějakou jenom drobnou sbírkou míčů, ale samozřejmě jsem ji neměl takhle velkou. Takže tam končí vše, vlastně já jsem bral všechno kulatýho, co mi přišlo pod ruku, jo. Prostě fotky tady není úplně zřejmě, ale
Jo, takže všechny sportovní míče, různě tenisový klub mi daroval několik pytlů, míčků, že jo, po sezóně. Ty gymnastický, ty jsem prostě kupoval, tady ty velký, to jsou zase takový laminátový kola, že v tom je konstrukce, no to je, jsem zapomněl dodat ty rozměry, to je 7,5 metru vysoký. To je dost, jo. A 8 vlastně průměr, takže je to podob, má to tak jako podobnou velikost, jak tahle ta celá místnost a pak to je ještě celý nahod. Je to velký. Tak kde to beru? No, prostě to schráňujete. Schráňujete pytlích a... Jo, a ta velká část toho byla z takové jako profání divné zóny. Prostě ta firma se jmenuje SOS Dekorace. Strašné věci tam dělají, úplně z vizuálního pohledu, že oni se zabývají dekorací měst na Vánoce a tak dále. A já tam znám skladníka, za flašku Jamesona jsem dostal několik vlastně aut těch zničených vánočních pohledních plastů. Tak to tomu poskytlo takový základ, ale tam šlo o tu diverzitu vlastně těch kolí, vlastně, o nějakou buněčnost. A opravdu o tu různorodost toho, a ono, je to, tady to vypadá tak trošku až moc lesklé jako nějaký kůz, jo. Ale ono, když jsou to blízko, tak je to celý takový trochu ušmodlený, jo. Jako šmuciga, má to patinu, jo. Tam jsou prostě starý medicimbály, starý míče, starý kopačáky, starý tenisáky, takže je to takový vyžilý, jako, jo. O to mě trochu šlo, že to nemá ten úplný lesk. Jo, to je jukebox. No a to jsme ten Basel asi tak nějak zvládli. Nějaký dotazy k Baselu? Mě zajímalo, jak jsi říkal teda s tím, že se ten oficiální vchod to uzavřel. Tam nebyl opravdu žádný návod, aby ty lidi se ubrali tím bočním? Myslím, že tam na stěnách bylo napsáno použijte, jo. Ne na tom hlavním, ale byly tam, nakonec tam dali nějaké šípečky, použijte emergency. Vedli si je tam, no. Jo, já jsem si říkal, aby to fungovalo asi úplně. No, myslím, že tohle už jsem tam, tu radikalitu toho jsem potom už nehlídal. Muzeum asi chtělo, aby tam ty lidi nakonec došli. Což chápu. Bylo by zajímavý udělat výstavu, která by tam byla, ale nemohl by ses tam dostat. Ukážu ten Kunsthal. Já jsem to hodil blbě. Promiňte, já jsem se tady trošku ztratil, ale už to bude. Právě vypadá, když se vezmu ty koule. Na výstavu, jo, kolotečák. Když se veze výstava. Takhle to vypadá, když se ty koule rozhodí v takhle skvostném prostoru. Nutno dodat, když budete v Rotterdamu kdykoliv,
bez ohledu tady na moje věci, tak je to nádherný barák vlastně od Rema Kulháse, což je jich, dalo by se říct, národní hrdina, architekt, výborný architekt. Barák je fakt jako zážitek sám o sobě, takový jako mimoúrovňový vlastně dům. To světlo, které vidíte nahoře, tak není denní, tváří se jako denní, je to prostě vlastně, jsou to zářivky, což v podstatě třeba městský knihovně si lidi myslí taky a taky jsou to zářivky. Což právě vede k tomu okamžitě vlastně s tím nějak jako pracovat, takže abych to nějak jako zase uvést, jako ten přístup. Jednak je to teda samozřejmě strašně radostný, když dostanete vlastně takovouhle příležitost vzít ty svoje věci za těch 20 let, co jste udělali a rozhodit je vlastně takhle velkorysým prostoru, to je fakt za hodinu. Speciálně v té Kunsthalle, která vlastně si to vyhlídla na základě toho, že to viděli v Tingeli muzeu. Tingeli bylo samozřejmě taky zavodněno, ale co se týče toho, té architektury a vlastně toho, jak ty věci se tam dají jako umístit, tak ten Kunsthalle je vlastně jako ještě lepší. V tom Tingeli muzeu jste pořád nějak konfrontovaní trochu s tím Tingeliem, ačkoliv to není jako mauzoleum Tingeliho, tak je to tam pořád někdy jako přítomný, ten barák je hodně jako je velký a členitý. Tady vlastně je to jedna velká hala, která má vlastně tohleto úžasné světlo a jedinou nevýhodu, kterou to vlastně na začátku mělo, že pan Kulhás tam vlastně vymyslel, že v tom velkém prostoru, to ukázat, no, to nemám moc dobře připravený, ale tyhle ty panely, vlastně, které vidíte vzadu, tak jsou, nedá se s nimi z toho prostoru ven. To znamená, že tam je 60, jsou 5 metrů vysoký, 5 metrů dlouhý a takhle 50 cm široký. Když je vyskládáte vedle sebe, tak vytvoří obrovskou kubaturu, třeba jako pětinu toho prostoru. A on to myslel dobře, protože se z toho většinou tam skládá nějaká architektura výstavy, nějaký labirint. No. A to je přesně to, co jsem vlastně nechtěl. Já jsem chtěl, aby to byla taková velká krajina. No tak jediný řešení, které mě napadlo, je, že vlastně se postavila taková ohrada kolem toho prostoru. A ten princip, který se tam uplatňoval, tentokrát už jsem nechtěl opakovat nějaké obchody ve vstupu, ve večerky a tak, ale přijít s něčím jiným. Ale hodně jsem chtěl, aby to zase nebylo, že se přivezou sochy, ty se dají na místo, jo, ono by to asi fungovalo, tak ono to všechno nějak něco dělá a tohle. Ale zase jsem chtěl přijít nějakou ještě jako přidanou hodnotou k tomu zážitku jako těch jednotlivostí. Tentokrát je to to, že vlastně se do té prostory nemůžete dostat, jo. Že vlastně jdete pořád kolem v takový chodbě, slyšíte vlastně ty různé jako akustické věmy, které to ta výstava má. Havran mluví, jo, mluví či tamto, kýbl, moucha, prostě slyšíte tam nějaký čubec, ale nemůžete se dostat dovnitř. A tu tam je vlastně díra, jako třeba u podlahy nebo tak. Když chcete, tak se tam nakouknete, nebo tam byla štěrbinka taková udělaná, a trochu tam vidíte. Ale vlastně až v tom nejzaším momentě toho obcházení je ten jeden panel vlastně spadlý. A vchází se vlastně do té instalace. Je to natřený zvenku jako iritující fluorescenční žlutou, jo, takovou, takže vás to vlastně trošku tak štve. A když se vleze dovnitř, tak to až nečekaně jsem neviděl, má ten efekt, že si vám ty oči jako uleví a najednou jste v té krajině těch soch, který si to už navzájem vlastně pinkají o sebe, což je právě fakt za tu odměnu, že oni vznikají samozřejmě jako jednotlivosti, jo, a v různém časovém období. A když máte možnost je postavit vedle sebe, aby tam vytvořili nějakou jako skladbu, tak to bylo prostě fakt skvělý. A ještě k tomu světlu, protože jsem o něm mluvil, protože není denní, ale je programovatelný, tak samozřejmě nejsme daleko od toho, aby se s ním pracovalo. A tam to fungovalo tak, že jednou za 15 minut to prostě zaslo, jako když vám vyhodí pojistky, bylo se to tma. Najednou stojíte chvíli vlastně ve tmě v galerii, to znamená, že vnímáte úplně jinak ty zvuky. Teď je tam ten sud, z kterého se kouří Duch Svatý otevřený, továrna. A to světlo prostě dělá strašně moc a postupně to tam pak najíždí zpátky v takové jako dvouminutové sekvenci a zase se vrátíte do toho normálu.
tohle to se prostě mám pocit jako fakt povedlo, že tam vlezete a něco se děje, jo? Jako, že jsou tam tyhle ty překvapení, mění se světlo, nemůžete se tam dostat a tak. Tak takový Gesamtkunstwerk. Tady je pár fotek z instalace. Jo, tohle je taková ta štěrbina, kterou se dalo koukat. Tohle to se jmenuje Konec slov, to je taková novější socha, že jsem zalejval sochy do betonu. Teda sochy, knížky do betonu. Tady je ta spleť kabelů, která vede k té světelné skulptuře. To je vlastně takový topení. Nástup mluvičů na scénu. Tam jde o to, ještě jsou právě ty průvodní jevy, že vy vlastně musíte, ty věci jsou často technické, neříkám, že všechny, ale často. Tak když si vydáte tu práci, musíte strašně důsledně jako vyškolit ten personál, aby s tím uměli zacházet. Když tohle neuděláte, když oni nebudou vědět, kam se strká dobíječka, jak se to má dobíjet, tak se stane to, že oni to nebudou zvládat, to znamená, že ty věci vlastně nebudou fungovat. Takže vlastně pod tím vším je ještě jako taková neviditelná zóna prostě toho, že já vytvářím třeba technický manuál k těm věcem. Jo, prostě činnost, která je absolutně nezáživná, ale všechno tam má svůj manuál, všechno je popsáno, jak kam se strká. Tak to těm lidem musíte ukázat. Prostě a důsledně si vlastně zatím jít a ty věci se skládají z detailů. Jako příklad, že tam je třeba udělá díra do té zdi zvenku. Jo, a aby to vypadalo samozřejmě pěkně, tak tam je udělaná zevnitř, tak tam je to, ten sádrož jako to smetí. A ty smetí tam je důležitý, to tam být musí. Takže vy vlastně musíte jako jít za těma vedoucíma těch uklízečů a říct jim, podívejte se, tady to smetí, to prostě musí být. Jak to uděláme? Nevím. Tak já navrhuju, že se prostě vždycky veme smetí na smetáče, na lopatku, stroj tam jezdí, stroj tu přejede a pak až stroj odjede, tak se to tam vrátí. A oni, jo, no tak jo, dobrý nápad. A to znamená, že každý den, vlastně, aby tam to smetí bylo, tak musí ten úkol proběhnout. Ale musí se to dozvědět všechny uklizečky, protože když se to jedna nerozví, tak to prostě zamete a to smetí tam nebude. Jo. Takhle vlastně všechno, to je jen taky banální příklad, ale když si dáte tu práci, tak se to podaří a pak tam to smetí má. Jo, proto jsem o tom začal mluvit, že tam vidím ty papíry, jo. Tak to jsou vlastně ty manuály, to jsou ty popisy, prostě jaký přístroj tam je zrovna nastoupená ta skvadra vlastně těch elektrických věcí, že to je ucho kýbl, svojí dobíječku, tyhle ty každý má svojí dobíječku, mluvící taška, amplion, prostě stolu s láskou buděláčka, každý strop má svojí dobíječku, křeslo má svojí dobíječku a musí se to prostě dobíjet, no. Jako lidi. Konec slov, montáž křídel. Jo, tohle je hezká fotka. To je právě zaškolování security chaty. Tito gentlemani, men in black, jo, tak hledají právě na stromech, kde je tam konektor na dobíjení a kde je zapínat, kde se to zapíná. Musím říct, že všichni tyto hoši byli plní entuziasmu a empatie a nezvykle jiný přístup, prostě fakt lidský, že se vás ráno se vás zeptá, jak se máte, dobrý, paráda, to bude dobrá výstava, jo. Úplně jiný, diametrálně jiný rozdíl přístupu, když to známe tady, jako nevím, čím to je, ale chovají se tam hezky. Když jsme odjížděli, tak na mě tady ten sekuriťák udělal, jako jo. A já jsem měl pocit, že když tohle na mě udělá sekuriťák, tak si říkám, fajn, mise splněná, zdařilo se.
Takhle muzeum vypadá zvenku. Tam ještě byla spousta instalací vlastně venku, tohle je ten lustr, ale tam v pozadí, to vám nic neřekl, ale tady vlastně jakoby hráz, tam jsou všechno ty dny, dajky a tady vzadu byl umístěný ten čert vlastně v takém bunkru. Bunkru ze studené války. A co k tomu říct, jako vlastně zase ta velkorysost toho přístupu, že my jsme stáli třeba dva dny nebo tři dny před tou vernisáží, před tím bunkrem, tam bylo všude bláto, tráva, už jsme to tam skoro instalovali a oni nám říkali, no tady my uděláme chodník, jo, v parku, jo, ten bunkr byl asi 30 metrů, už jsme museli po té trávě. A my jsme na sebe tak s klukama a koukali, říkali jsme si, no, možná v dubnu, jako, jasně, ale za dva dny, přijel bátek druhý den, šest chlapů a postavil je tam hodně vlastně k tomu mukru, já jsem nechápal. Jak je tohle možný, jo? Prostě, že jak můžu takhle domluvit s lidmi, jak to, že to funguje, že to je postavený za dva dny, schody tam udělali. Byl jsem takhle, jako, dalo by se říct, dojat z toho přístupu, jo. Tady je jako fotka, pohled na stěnu, že tak jako jste si teď měli možnost projednout ten katalog, tak těch papírů existuje daleko víc, já mám toho takový archivy právě. A pak z toho zase jako lepím takovýhle tapety a ještě jsem tam k tomu dodal tentokrát nějaký jako 3D věci, že tam sedí ten původní prototyp, který předcházel vlastně tomu mluvícímu Havranovi a všechny tyhle věcičky, které jsou podhoubí těch věcí, které nakonec jsou jakoby ten rezultát, tak to, co tomu předcházelo, tak vlastně se dá i ukázat. No. Byla je stránka z katalogu. Jo, tak to vlastně vypadalo na tom balkoně a tam běží ten film, na který jsem upozorňoval na začátku, ten pod pokličkou se jmenuje Undercover. Jo, tady je pohled vlastně takový nejvýmluvnější do té celé krajiny toho. Jo, takže říkám, světla se splývají, tady je vidět, že tam prosvítá ta zelená a do toho se kouří ze sudu tenhle stan, jde moch a křídla se točí, no, prostě je to taková skladba, která vytváří dohromady nějaký pocit. Mluvič umístěný v té chodbičce. No. Modlící se placek. To je vlastně, ještě jsem chtěl říct třeba k měřítkům, jo, že když jsme se bavili o tom démonu růstu, tak ten je poměrně robustní a velký. A to je proto, mimo jiné, aby tam pak mohly být i malé věci. Jo, že vlastně, když pak pracujete v tom v opravdu velkém prostoru, tak on vás může fakt jako pohltit, jo. Kdyby se tam dalo jenom pár těch věcí na podlahu, jak to neutáhne a ten démon a ty robustnější velké věci, nebo ten šivá světelný, tak jsou takový jakoby pilíři, který jako ovládnou ten prostor, ale pak je zase dobrý a k mý radosti, že se tam dá opravdu subtilní věci. Tahle socha je vlastně takhle maličká, ale díky těm velikánům vlastně funguje i v tom velkém prostoru. No, to je jako všechno asi k těmhle výstavám. Můžu se zeptat, proč si myslíte, že jsou tady ty kustody takový nevrlí? Je to tím, že jim ještě neprošlo pod rukama tolik umělců typu kytara, nebo... Jako, že nejsou zvyklí tolik třeba dělat takové věci, nebo jako proč? Já si myslím, že to je celkově jako naladění té společnosti, že tady není věna kustodů. Je fakt, že jako v Holandsku obecně, tak to tam docela známe, já jsem tam dva roky vlastně studoval na té Rijks Akademii, předtím jsem tam jezdil. Oni jsou bohatí a tím pádem jsou spokojení. Takže ta životní úroveň tam hraje svoje. No. Že to není jenom ta dobrá nálada. Ono to je všechno jedno s druhým. No. Oni jsou taky možná bohatí, protože jsou dobrosrdeční. Že byli vždycky dobrý obchodníci. Jako, šlo jim o to koupit dobře kafe jako na Jávě, nikdy nedrancovali jako Španělé a tak dále. Protestanti. Na dlouhé vyprávění, ale
je fakt, že třeba ta četa, která nám pomáhala to instalovat, všechno usměvaví kluci, prostě žádný stres, žádný problém, žádný tenze. A oni jsou velmi dobře zaplacení za tu práci. A to platí podle mě i pro ty kustody. Je to jedno s druhým, že tady vlastně, když se někdo dostane jako k práci v nějaké instituci a přijde s nějakým entuziasmem na začátku, ale velmi rychle ho to vlastně ta rutina semele vyždíme, najednou člověk nemá už potřebu nic změnit, protože vlastně o to nikdo nestojí, stejně za to nemám jako žádný peníze. Stav společnosti, složitá věc. Rutina taky, jo. Jako já když jsem vlastně měl možnost nahlídnout jako pod pokličku v tom GHMP, tak je to, dalo by se to změnit. Je to i o tom, jak to vidí ten jejich management. Prostě oni to nevnímají, že to je špatně. Na druhou stranu těžká práce, jste zavřený vlastně. To je hrozně zajímavý tématiku studi, jo. Oni vlastně znají ty vaše věci líp než vy, jo. Oni pozorujou prostě hodiny, vidí reakce lidí, jo. Zároveň jako pořád jste jako bez denního světla někde zavřený, těžký. Nějaký ping-pong ještě? Nějaký jo, otáz? Já bych měla takový dotaz. Tady běžel ten chat, nebo byl jste z toho katalogu. Tak vlastně tam je spousta, že jakoby nějakých textů, nějaký technický detaily a takhle. Ale skoro každý práce vlastně jako vaše osobní skica je tam jako jedna, která vypadá tak jako absolutně skoro jako na první dobrou. Tak si chci zeptat, jako jestli to fakt tak je. Jo. Že jako jsem tam byl třeba nějaký inspirační fotky nebo jo. Tak, ale vlastně jako nějaký jako mentální vývoj, že pro člověk, že ho typicky vlastně sedí, trošku si něco musí skicnout nebo tak, tak je tam fakt jako většinou jedna ta absolutní, jako jestli to fakt tak je. Rozumím, já myslím, že rozumím otázce. No, v tom katalogu jsou asi vybraný ty, který s tím nejlíp nějak korespondují. Na druhou stranu, já nejsem zase tak manický jako kreslíř, že by tomu předcházelo jako hodně nějakého hledání, že se to už jako odehraje v hlavě a pak si to jako už nějak nakreslím a velmi často už mi to někdo říkal, to vypadá dost podobně jako na tom obrázku. Ale jsou i jako samozřejmě jiný. Mě spíš baví ten, jenom mi začalo bavit jako schovávat si ty různý papíry a ty dokumenty o tom poškození a tyhle jako ta byrokracie prostě s tím spojená. Najednou to pro mě má jako hodnotu i jako kresba. No. To prostě, že proto taky vlastně zase k tomu katalogu, že jsme se hodně snažili, aby, samozřejmě jsou tam i fotky jako z galerii, jo, ale aby se ty věci ukázaly v tom neokoukaném jako momentě, jo, že vlastně já s nimi žiju vlastně daleko víc během transportu jako, nebo během té výroby. Jo, prostě, ale pak když je to už vyfocený jako Martinem Pilátem v galerii, tak je to jako finito, perfektní, všechno na bílém pozadí, ale už to ztrácí ten šmrnc z toho jako žití s tou sochou. Jo. Pro mě to je právě jako větší žití se sochou, když ji opravu, že je zlomená, nebo když jí rovnou do výtahu malýho, jo, a tyhle momenty mě zajímají víc. A proto je dobrý je ukázat. Takže já dost vlastně, od jistého momentu dřív ne, ale dost dokumentuju vlastně to žití s tou sochou a dost manicky to fotím. A rád. No, co ještě tady napadlo, třeba já si vzpomínám na tu výstavu v té knihovně právě, jak tam byla jako takový ty zásahy do té stěny. Do těch stěn, nebo tak jako, a teď to vlastně říkala tady u toho Holandska a tak. Je to jakoby nějaká jako hlubší myšlenka nějaký jako institucionální kritiky, nebo to prostě jen, že to se chceš jako narušit, aby ten člověk prostě byl znejištěný při tom, když prochází jakoby, a dívá se na ty artefakty. Že si najednou uvědomí ten prostor té galerie, který je nějak jako tím autorem pojatý. Já bych to právě nenazýval institucionální kritikou, měli spíš o to, aby se... Mě jenom napadlo, to možná pro mě, ještě mě napadlo, že si dokážu, jak jsi říkal, že ti baví ty záznamy a ten trošku ta komunikace, já si dokážu představit, že z Galerie města Prahy, jaký to bylo jako obstrukce, jo? Takže vlastně se do toho pouštět, tak jestli to není právě nějaká taková jako práce navíc, která tě
Je to práce navíc, ale je strašně důležitá, jak se ukázal, mě třeba ta městská knihovna v tom utvrdila. Jo? Jakože kdybych tam samozřejmě přišel a jenom jsme tam převezli ty sochy a zůstala by tam ta pokladná, jo? Tak dobrý, ale podle mě by se nestalo to, co se zrovna tam stalo. Takže ty vlastně uvažuješ o té, jako institucionální kritika, to je na mě moc jako asi silný slovo, ale o tom, že, to chceš, že tam chceš udělat průvan. A že to chceš otočit na ruby. A hlavně nechceš tu jejich nudnou, nechceš tam tu nudnou atmosféru, prostě chceš nad tím vyhrát. To je jakoby jako jednoduchá metodika, jak tam udělat změnu. Ta městská knihovna v tom byla obrovský zážitek. Prostě to byla právě ta proměna byla zajímavá. Třeba příklad, jo, paní hlavní prostě šéfka na kase u vaděček tam přišla, mi tam chodí ten den až ty vernisáž, otevřela dveře a řekla, co to je? No tady já nebudu. Během ty výstavy jsme se stali nejlepšíma kámošima, já jsem udělal čokoládu, víc prostě, výstavy na konci. A za dva dny byla úplně pobokřála, prostě najednou se změnilo i to její pracoviště, ty rutiny, ale ten první jako odmítavý šok. Dokonce jsem se teda zasadil, a to je institucionální kritika, tam přišel šatnář, jako ten den, tý vernisáže, spruzelej, totálně jako divný chlap, jako který měl se vším problém, tak to jsem si fakt dal tu práci, přišel stěžovat, že tenhle člověk tady prostě nebude, že kazí vlastně jako úsilí tak všech lidí, proč by ten pán tady měl být, když má se vším problém, a dostal výpověď. A vůbec mě to nemrzí. Protože jestli existuje nějaký barák, kde se prostě koncentrují spruzenci, tak může je potřeba to prostě nějak měnit, no. Jako... Tak, no. Tak se zeptejte ještě. Potom se... Tak třeba ten. Tak když říkáte, že na nějakou tu sochu jako ve veřejném prostoru je potřeba sehnat 30 razítek, tak jestli taky máte nějakého asistenta jako na vchování míčů pinu, tak jestli asistent, který ubíhá úřady. Nemám, ale v obou těch případech, jak jsem naznačil, jednak byl velmi nápomocen jako hnutí automat s Terezou Mohryskovou a u té předchozí to dokonce měli za úkol architekti. Studio Marcely Štambachový vlastně normálně za honorář, který teda mi dochází, městská část platila, oni za to měli asi 30 tisíc, že všechny ty razítka jako zkompletovali do těch jako jejich fasciklů, to byly prostě tři fascikly, takže dá se říct, měl jsem na toto, jo. Ale tím mi přihráváte na tu vlastní administrativu, do posud vlastně nemá. To je, to byste nevěřili, kolik tam pořád jako je úředničiny prostě kolem té kreativity. Před tím vrtání do těch věcí a laminování a dělání to je hrozně jako věcí kolem, ale to radši, ani to nebudu otvírat. Jo, jo. Jo. Třeba jo. A. Tak na tu první část otázky dostávám ji docela často a nikdy nevím, jak na to odpovědět. To je, co mě inspiruje, no prostě můj výskyt v tomhle světě. Že? Člověk pořád je, musí mít nějak jako oči na šťovkách a ukládat si to, je prostě ten permanentní mentál. Jo? Ale musí se to někam zaznamenávat a kreslit, protože jinak to zmizí. Pak ale ten krok té materializaci, jo, pozor na to, jo, jako do skicáčku si něco načmárat, jako když to hodně řeknu ošklivě, tak to dokáže každý, ale potom to jako převrátit do toho materiálního světa, to je jakoby krok číslo dvě. Vím, že neodpovídám přesně na otázku, ale chci to říct, protože to je vlastně, čím já se zabývám, jo? Materializací myšlenek. Jo? Ale je to disciplína, která má samozřejmě svý
a tam se to pak trochu láme. Je k tomu docela někdy dlouhá cesta a další, než si sám člověk myslí. Vlastně skoro po každý si myslím, že to bude jednodušší a není. A proč Niklová? No, víte, ona by jako umělci skoro neměla být nic svatý, jo. Takže já jsem ji chtěl trošku jako vlastně dehonestovat. Jakože nic proti ní, je to geniální. Sám jsem, když jsem byl malý dítě, tak jsme měli doma toho Buvola. Ale mně se vlastně jako líbily ty objemy a vlastně jsem chtěl vám ukázat, že na stejnou věc, která je jako obdivovaná jako designový prvek, může být nahlíženo jako na nějakou chlípnou skulpturu. Tak jsem si nakoupil ty hračky, napustil jsem to PU pěnou a smáčkou jsem jí. Což ostatně dalo za vznik ještě jiným věcem, který vznikaly podobně, že mě se bavilo pracovat s tím přednastaveným designem, jo? Že nafukovací, že ty objemy jsou před někým předdělaný a vy je vlastně jenom přeformováváte do nějakých jiných konstelací. Už pan Nebeštelný je, paní Nikola odrodila i svého syna. Ano, známe se, ano, jistě. Jo? To umí se jako nese. Generace na generace, ale i rodina. Jo. Já bych se možná ještě zeptal, co to bylo za knížky, jestli to tady poslouchá. Jo, dík. Prosím tě, tam není žádný brak, to je všechno poctivě brožovaný antikvariáty. V současnosti není vůbec problém s knížky sehnat. Ne, jako koncept přímo. Nechtěl jsem to, že by to třeba bylo všechno, co jsem přečetl, nebo nějak jako to by zdaleka nebylo takhle velký. Ale já jsem zkrátka chtěl jako dost takovým nevybíravým způsobem zacházet s tou knihou, protože ta opravdu zažívá jako svým způsobem svůj soumek. Vlastně není vůbec těžký sehnat teď knihy, protože oni už to ani ty antikvariáty si nechtějí. A dost hodnotní tituly. To nejsou právě žádný jako paperbacky, nějaká jako červená knihovna. Tam jsou fakt jako, bych řekl, dost zásadní věci z literatury. Je to zkrátka o té marnosti, o tom zapomnění, protože se to jmenuje konec slov. A používá se tam jako stavební materiálu. Jako, samozřejmě s knihou se pracovalo už různě, ale mě to prostě baví. Krásně se to řeže flexou a obruhy. Já tady mám vlastně, tak na závěr, až se nikdo nebude ptát, tak vám pustím takový trailer pro ten Rotterdam Kurzhal, to má 30 sekund. A tím to utvíme. Což je možná právě teď. Dobře. Ještě jednou ze zvuku, ale nechcete pustit Havrana, jak jsem učil mluvit? No, jo. Taky. Není to dlouhý. Není který. Wow.
říkal, že víme hovno o krizi, jo, když tomu někdo nerozuměl. You know fuck about crisis. Tak jo, tak já už pustím ten trailer a bude to.